Kdo tady takový a chcete přijmout Ježíše Krista do svého života, chcete se ho učinit svým pánem a spasitelem, modlete se se mnou takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, odpusť mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví, uzdrav moji duši, ducha i tělo. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života, že jsi se stal mým pánem a spasitelem. Naplně svým svatým duchem. Amen. Pokud jste se modlili a mysleli jste to vážně, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho života, váš život nezůstal stejný a dneska, kdybyste odešli, můžete jít do nebe. Úplně na závěr, jestli budete mít zájem, můžete sem přijít, můžu vám odpovědět na vaše otázky. Rozdáváme i tady, pokud jste se ještě nemodlili, modlitbu spasení. Můžete si ji pomodlit později doma. Můžete se zeptat, Ježíši syn, dej se mi poznat. Ale jak říká Boží slovo, když uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzru. Takže mějte se hezky, Bůh vám žehnej.